Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou K1 a dostáváme se ke čtvrtému cvičení. Prosím, jaké je zde zadání? Děkuji. Přečti a piš do sloupce. Budete se zde učit psát písmeno K. Podíváme se na animaci. A poprosíme Agátku, aby nám vysvětlila, jak se K píše. Tak kde začínáme? Začínáme nahoře, dolů a dál nahoře šikmo k prostředku a od prostředka šikmo dolů. Mhm. Takže takhle se píše písmeno K. No a písmeno K, ano je velké tiskací, začínáme na druhé pomocné lince. Když píšeme k samostatně, musíme dodržovat mezery. A dál do sloupce opíšete slabiku. K, motýl k, přiletěl na kytičku E. Potom K. Takže nejdřív motýla a potom kytičku. U další slabiky si dáte pozor, už víte na co? Mhm. Abyste nezapomněli na čárku, protože píšete slabiku ký. Předposlední slabikou bude slabika ku. A u poslední slabiky si opět dáte pozor. Raději si to řeknete nahlas, abyste nezapomněli čárku. K! Tak, Agátka vám ukázala, jak celé cvičí, cvičení vypracujete. A nyní je řada na vás. Prosím, přerušte video, ale ještě se vraťte trošku to projdeme. Děkuji. Tak jak se vám dařilo? Dobrý? Bezvadný. Nejdříve 3K. Mezery dodržujete? Výborně. Tak. K, Ko. Ký. Je tam čárka. Výborně. Ku. K. Čárka. Fajn, takže i kontrola proběhla dobře a já vám mohu gratulovat.